Říkáte si, asi poznáváte lesně muže. Tak. Nicméně, jedeme ještě do Afy pro Fixu, jedeš se mnou? No, jedu. Fixos, Fixos bílo, ať co ty plakatosti, že jo, to se zasloužej. No, tak, já si ji potřebuju. Tak máš se mnou? Moje dcera tam má děti a já je budu hlídat. Perfektní, tak tam jdeš se mnou? Jo. Jdeš tam se mnou a skočíme na papírnictví a to podepíšeme, ať máš. To si myslím, že je potřeba a zaslouží si to fanoušek. Můžeme dát ještě víc lesního muži, protože lesní muž je prostě vynikající borec. Víš, Haruško? To je prostě borec. To je prostě borec. My jsme dneska se pobavili, byla sranda, víš, challenge, prdela zase. Trošku jsem si připomněl takový starý čas. 11.40. To je selfie a tyč. Nicméně my jsme vyřešili jsme. No. Ládička, takže tady má papíry pro ládička, má tady peníze, všechno tady má. Ještě, že měl ládiček má, nějak by byl prdě. No to ten počítaj. Má, nějak by byl hajzl. Tady všechno máme a já zítra o půl osmi potřebuju, ho tady odchytit ráno, takže osm má být na pracáku. Kdybych náhodou ho neodchytil, tak to tam zkusím prostě nějak sám zajet. Aspoň, že prostě se na to nevysral. Ale prostě mentálně v takovém stavu, že není možno, aby tam prostě přijel úplně jakoby sám, že jo. Jo, měla jít se mnou Kárka a Jirka a ona se sedla k rumu. No to je jasný, protože pro ní přednější rum než miminko. Kam šel a s ním jsem povedl, že už jel? On už jel tam, dopředu, tam se otáčil. Tak když si můžeš vybrat miminko nebo rum, tak si vybereš rum, vždycky ne. To já, radši dítě. No ale Klárinka víme, co si vybere, ne? No. Že pro ně je všechno chlast. A ne miminko, pro ně všechno miminko. Já jsem chtěl dneska plavat. Už je 12, takže já dneska už půjdu domů a pojedu za šášou, která už je zhůru. Takže dneska na to seru, na nějaké plavání, běhání, protože potřebuji s mojí šášou pomaňkou. No vždyť jo. Vidíš? Teď s ní musíš užít. Jste, já jsem původně vejkem musím ještě nějakou výpravu, ale má být přes 30. Takže zase to asi vyseru a přijede Robin a Žandě, že by přijeli Hrákovi. Možná ještě Lenička, Léňa. A že bychom tady celé něco natočili, pak bych se třeba pozval k nám, něco vymyslíme. Máme přes 30, víš? Hmm. Jsou úplně jako, že nechce strávit vejka někde, nevím kde a s kým, s ožraníkem a s Jituškou. Ona Jituška moc nevoní, bych to řekl, jako by slušně. Neměl obrazený triko a díravý. No, ale že moc ani jako, že nevoní, extra. Hmm. Spíš jako naopak. Tak když už tak smrdí. Tak Lárinka, jestli udělá to léčebnu, tak to je sracený. Tak, že... Nebo on se s ní doktor domluví, tam bude 50 minut. U něho, střízlivá, a za jedno on jí nabídne léčbu do nemocnice. No, ono to přijme? Ona řekla, že jo. A bude chodit jakoby co, do nemocnice? V nemocnici bude. Že tam bude? Jo. Jakože uvězněná? No. A jak dlouho? To nevím, asi na 6 neděl nebo na 2 měsíce. Tady v Pardubicích? Nevím, tady nevím. Teď to musí být v léčebně, ne? No v léčebně. Kde je protialkoholický. No ale tak to je, její to je podle mě minimálně půl roku, u ní to je půl roku. No. Protože to je minimálně 3 až půl roku, já si myslím v její případě půl roku. Půl roku bude. No on se s ní dohodne doktor. To jo, no, to jo. Ambulantně prý to nemá smysl. No to je jasný, že ne. Je jasný. To je to k ničemu ambulantně, přesně. To by musela fakt jako být uvězněná a podstoupit tu léčbu. Tak já to vlastně dělal ten Bruslos, dítíček, si vzpomínáš, že ne? A on tam byl 6 týdnů, už měl takový to nejhorší za sebou a on sám usoudil, že je vyléčený. No, tak to byl vyléčený, za chvilku byl v tom samý stavu, jak byl. Byl vyléčený podle něho, ale nebyl. To jsem ještě v Egyptě a on mě tam volá a říkal, co se děje? Já odcházím z léčebny, já už jsem zjistil, že jsem vyléčený. To zjistil a za týden byl prostě překlepal v totálu. Já jenom byl chvilku pracoval, měl se s Kočandou a potom stejně se vrátil. Stejně se vrátil pod most. Jo, to víme. Nech teda Beránek to slyšel asi, jo, takže jo? Neodchází. No. Nevím, co to kdo by myslel za hovno, nevím, jestli on to povídal. Hmm. Ale už tady fakt nebyl třeba 5 dní? No nebyl. Jestli byl toho Bogase, jestli byl na Dubině? To nevím, já jsem Bogase tak na Dubině vůbec neviděl. Já jsem se zapomněl zeptat, kde se flákal takovou dobu. Někde musel se flákat přece. To jo. No kde, viď. Dobře, že máme stopping, já jdu teda do Afičkovou po Fixu. Dáme plakatose pro fanoušky, který tu Fixu potřebuju. A ty se vždy jsou úplně. Vlastně už tady počká, my to jdeme koupit ti, nebo já to koupit. A ty jdeš teda hlídat vnučky, vnučata.
počet. Ty jo. Vlastní muž. Neborec. Jo, já? Neborec. Dobrož, a měnou ven. Tak a ještě na závěr, video se jako začíná, zdravíme ještě to. Michalose, Tomášose a Močála Jardose. Jardose. Děkujeme. Jo. A my jdeme open. Pip. Jinak tady mi se viděl, že Marušku fakt krásná. No ale... Hárinka dala přednost lahvince. Ono se to rozpustí. Ano, správně, Sašenko. A teď vlastně do toho musíš dělat bum, bum, bum. Bum, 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 tak. Postav se. Jo, bum. Tak a bum, bum, bum. Tak, míček. Postavit. A bum do toho. Bum. Hezký, hezký. Čuk. A teď bum. Bum. A druhou bum. Bum. Pokud ta holčička je. Bum. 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 Hezký. Cikulka. Pum. Puk? Ty jsi dělala puk? Začne. Zaší. Zaší. Tak. Tak. Ne. Ne. Už dneska si dáme pauzu, jo? A jdeme, co jdeme dělat? Co jdeme dělat? Ré, ré, ré. Přiznám se, dal jsem si trošku spinky u bazénu, jsem si dal madraci pod strom jako herec. A co se musím se protáhnout, musím si káves. Ale koušovi. No? Ale koušku už, je tam ještě, Naďa? Hele, není a ona říkala, že jestli se dostane domů, takže přijde kolem 5-6 hodiny sem. Když se nedostane, jo? Mě napadlo to prostě urazit, protože flexuju a nemám přenosnou. Já víš, kdybych měl jako tu bez elektriky. Ale to nemáš normální pilku na železo. Kámo, zámek nepřeřízne. Já jsem zkoušel u toho Uberyho. To vole, nepřeřízneš. A ten řetěz, jestli je nějaký kalený ten řetěz, tam je prostě tak jako teď, kámo, nevím jestli... možná člověče bych ten řetěz přeříznul s ožralníkem. Možná, že bych to zkusil, ale musí si to, musel by si koupit zámek nějaký. Ona prý má doma, jako tam uvnitř, že prý má nový náhradní. Jo, no nic, tak když tak až přijde, mě prozvoň. A já bych zkusil s tím, víš, s Alešem, víš, tady ten brilatej, ten je šikovnej. No. Já jsem zrovna, jste mě volali, já jsem s Ládičkem u doktora, u jednoho, u druhého, víš, to jsem byl úplně... Jo. Úplně, jo, tak když přijde, jenom procinkni a budeme to nějak řešit, jo? Dobrý, tak jo. Hodnej, jo? Čus. Čau, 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 čau. Čau, čau, čau. Já bych to vymyslel. Tak, ale jdeme úplný. Tak, jdu si dát Athletication staďák, chodím sprinty, starty, nějaký překy, vezmu si tretry. And nice. Nice. A zazpomínám si na moje Athletication timey, lidé. Samozřejmě mám Athletication. Kratil jsi si? Elastication, ale tady. Tady jsou ty moje tretríčko. I'm opening. Každopádně můžu říct, že příprava na páju mě prostě baví. A pak prostě, když máš nějaký cíl, ano, by se pája. Není úplně vrchový sportovec, ale nebudem to podceňovat ti. Tak to je nice. Když nemůžeš, přidej víc. Stadion Emila Zátopka. Tak, já bych si mohl teda auto osmi zabrzdit, ne? Pim! Jajajajajaj. Tady mám nějakou demolici. Takže budu muset aspoň teda tady. Bit sprinty, nebo zatáčce. Jajajajajajajaj. Co tady máme za... nepředvídatelnou action. Já se možná bude dělat nový tartan, nevím. Takže si dáme tady. A to jsou malé věci, my to dáme, nevím. Tak si jde, já jsem tady mluvil se správcem, zdravím těch chlapáků, který mi samozřejmě zná i mého
psycho. Potro se. A bude se dělat nový tartan za 12 míčů. Já si půjdu dát sprinty na hřiště fotbalový, což je umělá tráva. Když jsem tady. Nicméně, když jsem tady trénoval, dělal ještě atletiku, ještě dělal brhy za Krudím, tak jsem taky dělal nový tartan. To už je, kámo, kolik? Ty vole, jsem ještě v bytě. Třeba 20 let a stát 10 milionů. Takže teď je trošku dražší. Bude to stát 12 a má to být dokonce července. To bude v topu. No co asi dát, splň to se. Bez tady my. I'm opening! Ty můj malý bagříčku. Tady, nice. Dáme si to na kujné trávě. Tak no, taková ukázka, dám si další sprinty a pak pojedu dlouhý a zkusil jsem. Zdravíme! Bolt! Nice, people, své. Ještě si dám nějaké výskoky na schody vysoký a jak tam tady chlapáky, který jsme tady vyfotili. Fotbalisti malí a mě je radost, že ukázal foto s rodičům, to budou mít radost. Tak mám to hotovo a ještě pro vás poslední dvojitý schody, kámo. Není to úplně tak lehké. Tak. Na skoro 50, to je špatný. Opening. Druhá kamera. Tak, konečně mám fixu a blagatose, takže pro Josefa Kozáka, ty močále, a díky za rádio. Trvalo to dlouho, je to teda na Slováky, jdeme open. Tak, Naninko, já musel zkusit zavolat, tím to prostě nesvakneme. Vidíš? Ty tam máš ale zámek jiný? Jo, já mám jiný zámek, ale já nemám to. Máš tady kurva šutr. Šutr? Nebo něco železného? Ale, nemám železný. Já ti to urazím, ten zámek urazím. Já mám jinak. Máš ten zámek vnitř? Zámek mám nový. Když ten zámek urazím, tak budeš mít nový. Jo, budu mít, já to mám. A pak zavolám řešit o tom ohledně toho klíče, jo? Jo. Tak počkej, dám stopping. Jo. Nemám. No tak to je těžký, to nevím, co budeš dělat. Už to bude, já to musím také říznout. Jo. A dostaneme se rosti, prostě jak to nejde, tam to nešlo urazit. Jo. No, tak budeš muset dělat, nevím. Jsem pravat, nebo ke klukům, nevím, co budeš dělat. Nevím. Co budeš žít? Jíst? Jíst, že budeš, čeho žít? Já nevím, kluku nepůjdu. No tak, vajíkli nebo nevím. Tak počkej, to nějak to nejde, lepší to nejde. Tak jdeme se podívat. Víš, to je jedno, to je jasný, to je tvoje tady. To tady je chládeček. To si schovej, kdybys třeba, když budeš v lochu, musíš je přibylo. Ty máš tak krásný toho chládeček. Já ty máš krásný, jako, že máš tady pořádek. A to jenom zámeš vící. Ne, to je dobrý. To asi, možná jestli tady myši člověče, ale jsou. Myši jsou. Myši, ale jinak jako ty vole. Já to tady splitím, já se nevím, kdo mi to dal, přines mi to. Co? Tohleto. To jste neměla? Ne. Vyhnul se mi někdo klíče, to je od myši, no, to nevadí, to je od myši, ti to rozhrabali. No, to dostali myši, to je nějak vidu. Já se tady uklidím. A máš to nějak to? V pohodě tady. Proč mám teda zavolat na Říšově ještě? Mám mu zavolat teda o tom klíče a... Či kde mám ten telefon? Já mám v autě telefon, do prdele. Mm-hmm. Mám dvě pro telefon, mám mu zavolat nebo jak? Já to mám bordel na vyhození. Mám mu zavolat, on jako těch zpátky nebo chceš k tomu zpátky? Já nevím, on mě jenom veme, pak mě vyhodí. Já se tady potřebuji uklidit, protože bracha mě řekl, že tady je bordel, že tady jsou potkaní. Že se nám uklidí to tady. No, tak se nějak spojíte, počkej, vy jste zkusili udělat ještě počkej nějak dírku. Mm-hmm. Moment, tam stopping. Tak, je to opravený, ale potřeba bys nějaký řetízek nebo oko. To znamená, že tady to prostrčíš, je to to samý. Je to opravený. To je v klidu, ale potřebuješ něco, abys nějaký řetízek nebo nějaký oko nebo něco takového, víš? To už by se dalo posnědět, jestli hned, ale máš to opravený, jo? Zámek, jestli máš. Mám tady ten. Ale potřebuješ nějaký řetízek oko. Mám dojít pro telefon a zkusit mu ještě zavolat, chceš? Zkus to, ale on mi neveme. Dobře, pro telefon vyjdeš tady, jo? No, mi neveme. Dobře, tak já dám stopping. Tak já už bych to koupil, to už nestínu. Nějaký řetízek, neříkejte, nejdeš řetízku? Pak svítíme, tak voláme na Říšovi.
Tak zdravíme, velice známe oblíbeného. Prosím tě, jsem teď tady u Nadi, dostali jsme sem, jsme to prořízli, ty dveře. No. Nicméně, Nadia teď tady má takový požadavek, že bych chtěla pejít zpátky k tobě. Tak jenom ať... Ale musím si to tady uklidit, že jo? Všechno. Takže aby jsme se tady, já jsem říkal, že zavolám, zeptám se, že jo? Je to mezi váma, to jenom ti tady říkám, co mi tady říká, jo? Teď má tě slyší. A že tak najednou. Povídej, Nadio. Jen tak? Jen tak, prej. Podívej se, vychrápala se s někým jiným, samý cucák, já už ji nechci, tečka. Jo. Dobře, no. Dobrý, klí... No. Mám pravdu, Aleši, mám pravdu. No, nevím, kde se flákala s kým, to já nevím, no. V cucáku tam jaký jsme. Jo, ne se vychrápala, jo. No jo, pak asi jo, no. Dobrý. S nějakým, já nevím s kým. No jo. Tady máš, že slyším, no. Já tě slyším. No. No, slyší tě, no. No, dej mi. Jo, no, povídej, no. Dostal jsem ti. No, co je? To je ten samozřejmě nemocnici, ten starý dědek? Ne. Jo, to byl on ten starý dědek. Ty jo, to je hnus. Takže ty první, co uděláš, že když ode mě odejdeš, tak se vychrápeš se starým dědkem, jo? No, když mě ty nedal, tak co? Ty jo. Tak to je zvláštní. To je zvláštní. No, takže jim zvláštní nechci. Okay. Ale klíče máš prý někde, víš, jo? No klíče nemám. Kam zdáte klíče? Tam jsou. Kde? Nejsou. Počkej, jak je schránka. Poslouchej. A jak je ten na noviny, tak jsem ti to tam položila. Jestli ti nejsou to, tam. Jestli ti to vyzvali sousedi, tak se zeptej sousedů. Tam sousedí chodí. Tak to mi tvrdí. Já jsem ti řekl jednou vodej, když už se nevrátíš. No, to mi tvrdí s tím klíčem, to kámo, já nevím, no. Tak to mi tvrdí. Že no, tam ale nejsou, no. Tak v tom případě už asi neuvidíš ty klíče. No, tak já jsem maximum, kámo, jo. Já jsem maximum. Dobrý, tak takhle, jo? Dobrý, tak je bych vás. Čau. To je na hovno, se hezka schrápa s někým jiným. To je na píču. Tak, musíš si na tady nějaký ten zámek. Nebo klíč. Tam, no víš, co myslím. Řetízek. Tady jsi se povolil, tam jsem viděl, tady, jo. A protože... Tady jsem ho viděl, tady někde, tady vpravo, počkej, tady jsem ho viděl. Tady je. Jo, ale potřebuješ jakoby řetízek, já ti posvítím. Říkaj, nebo je kousek řetízku. No, takže se s někde vypelešíš hnedka, jakoby... Ale ten nepeleší východ. No to já nevím, ale když se vypelešíš hnedka v hajzlu... Pozor, jak vypeleší tam. Já vím, no tak to už asi se mu nechce. Já ti svítím, jo? Už je to. No, já ti budu svítit takhle. Ty píč, tady blín. Já si musím tady uklidit. To myši rozkousali, no. Já si to uklidím tady, jo? Ale potřebuješ kousek toho řetízku, víš, aby si to... Já nemám řetízek. No, to já bych ho koupil, už to nestihnu, protože už se nedá vříno. Takže teď už to... No, promiň, tady v tom vedle, Baumax nebo Unihobby, a říkaj, neseženeš kousíček řetízku nikde. To mě neříkej. Manžel určitě nějaký řetízky tady musel mít. Tady někde nějaký řetízek nebudeš mít. Na 100% budeš mít řetízek. Chceš posvítit? No jasně, musíš to mě neříkat, že on tady neměl, on byl takový šikovný na ty věci. Že tady má nářadí, tady má všechno. To dělá myši, no. Kdo tam? Není. Nikde neříkej, že nebudeš mi nějaký skřínce řetízek. Neříkej, hele, Araši, kdy tady máš. Já bych to cítil tady vzadu nějaký řetízek. Tady prostě jsou jakože takový, něco jakoby spíš dílna, bych to řekl. Jo, tak to udělám myši, no. Já si pomůžu. Potkání tady lezdy. Já bych to cítil někde tady nějaký řetízek. Tady bych to někde cítil. Tady v cíky, jak máš to, vidíš? Tady bych to. Je to řetízek? To by stačil, ne? To je spíš řetízek na krk. No, tady řetízek se nemám. Když někde, bych to viděl tady prostě. Tady víš, že mám světák. Si jo, to je jasný. Já si dělám, a jestli není fakt nějaký řetízek. Tady mám nějaký řetízu. Tady není řetěz. No. Počkej. Tady bych to... Jo! Počkej, a ještě tady musí být delší, neříkej, že nebude. Delší, tady máme jenom krátkej. Asi to je malej, no. Ne, prostě tam to nedáme. Počkej. Já to jenom znouze. No. A já se prostě, nebo...
Co, když se spojíme? Ty budeš teď tady asi stejně budeš dneska tady chrápat, ne? Budu muset. No. Mám to zavolat Koušovi, že už jsi tady? Mám to zavolat? Aby věděl, že jsi tady dostala? Jo? Počkej, já tam, a ty mi ještě pak si budeš pořitisku, já ti zatím udělám toto jenom, momentos. Tak, jak jsem to udělal, zamaskuje se to přes dva západy. Tak počkej, ještě tam naříjí tomu. No jo, budeš muset zase somringy nebo ke klukům, no, to prostě, nebo do práce zkusit jít. Myslíte, ale. Čus, prosím tě, už jsem tady s Nadějou, dostali jsme se dovnitř. Dobrý. Takže v pohodě. Sehnal jsem si pilku. Zařídil jsem to, ale teď ona nemá z čeho žít, a nemá co kouřit, nemá co jíst, nebo to chlastat, takže prej bude u vás a vy budete živit. Ne. Já jsem. No. Tady už ji nechce, protože ona někde se trošku vyvála s někým jiným, takže už ji nechce, víš, Marcel, zpátky. Jo, jasně, jako jsem si dělal to vše, no. Jenom, že už je tady a v pohodě, jo, abys věděl. Jebinka, čus! Čus, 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 čus. Dobro, Nadě, já mám to ještě hodně. Buď tady aspoň a zkusíme ještě pak na nějaký zámek, když to máš provizorku. Lepší než nic, ne? Aspoň jsi teda doma. Jo. Jo? A zkus teď teda, já nevím, no, s těma nohama moc to neotvírat, protože to je hrozný. Víš? A tak jsou oblečky a... Víte si to, oblečky jsou vyhozený, jo? Jo. Protože nory jsou vyhozený hadry. Jo. Takže klasický gazoč. Dobře, já jdu a jo, tak jo. Pa, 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 dobrou, tě mingos. Čau, čau. A mírme opening. Čuk, čuk. Fuj. No a Naděnka ještě při odchodu mi říkala, že se ukáže tady location, že tady se dá trošičku přichlastat a i nějaké třeba kuřivo. Ale zase ona se odpracuje, jo. Můžeme říct, že nedá každému, jenom kdo si řekne. Takže tak. Jo, ještě si volal s Noříšem, prostě to je bohovně. To znamená, že celkem nějakého postavějšího pána a pak ještě jednoho nějakého sousa, kdy byl ještě na cihlně. Můžeme říct, že je velice, velice desá v rozkroku různá. Tak vlastně vždycky ten její svátě a její scháně všude možně a pak ji máte, protože ona všude se flákala s itíčkem, s pedem, s maskou, s měrďou, s likvoušem, s peposem. Prostě se všema vždycky. A to vždycky střídala. A všude možná se flákala, on vždycky pak hledal na kole a pak i zapaloval stany. Že byl nasranej, takže vždycky přes držku zapaloval stany. Takže Naděnka se nezmění, samozřejmě Noříši se na práci a ona do práce nepůjde nikdy v životě. Nothing and mother. To znamená, jdeme sebe na ladičky a potřebujeme nějakým způsobem tady ještě peníze, můžu třeba dát peníze, aby zítra tady byl, protože já speciálně kvůli tomu zítra pojedu. Abych tady byl třeba, já nevím kolik, třetě na 8. Budu se snažit co nejrychleji, 7:30. Světě na 8, půjdeme hned, aby jsme tam byli za 8, na 8 přesně 0:00, skočíme tam, to je raz, dva, možná vlastně o tom si se otvírá, takže vlastně bude first, takže to nějak dáme co nejrychlejc, a on se nic nebude stojit, nemusí, jen se navoní, dáme, yes, of course. Komín trošku zlomený, chodítko stále na stejném místě. A Barry se vrátil. Barry se vrátil, který byl informace taková, že byl vyhozený. Což jsem nepochopil, protože ty jsi vlastně říkal Bruce Willisovi a Bendy si říkala, že už se nevrátíš, nebo jsi vyhozený, nebo jsem si, nebo v tom stylu si něco jako by povídal. Jo. Že nepůjdeš, ty už se nejdeš. Že bych byl řekl, že jsem vyhozený. Ne. Nevím. Kdo? Já určitě ne. A ty nebyl na třídě mý. A kdo to řekl? Kdo to řekl? Že bych ti nekecal. Kdo to řekl? Kdo to řekl? Co ti myslel? Vrať se nebo tě vyhodí. Máš zamknutou boudu. A kdo to řekl? Teďka nevím. Určitě to řekl. A nebudu práskat. A někdo tady odsáš? No asi kdo jinej. No tak řekl bych, kdo to řekl? Protože to je píčovina, proč bych tě vyhazoval, vole, peníze to urazený, na co jsme se domluvili. Tu chvíli jsem ti vyhazil, ale nebyl jsem se zaplatil, tím pádem jsi tady zpátky, že mě nevyhodil. Víš, že to zaplatil. No tak kdo to říká? Tak vy dlužíš, tak to dělal. Kdo to říká to pičovinu, tak mi to řekni. Nebudu to říkat. No tak mi to řekni. Oni dva ne. Ne. Žižalax. Žižalax s Čenželatou. Říkám, ale že ho Guláš. Slyšíš. Ondra. Tak mi to řekni, kdo to řekl. Aleši, ty to leže někde u Labe. Kdo? Všichni komplet. Kdo v kompletu? Všichni u mostu. Kde?
jedeš doprava. Hned za mostem, hned, hned před mostem jeden strom. Jak dobit. Tak tam leží. Na zemi? Na zemi, u Labe přímo napravo. No. Teď vždy půl napravo? Ano. A kdo tam leží? Všichni. To je kdo všichni? Jsme tady my tři. A zbytek tam leží? Jo. No teď si jela Kašenka vyzvednout pondru. Pozor. No. Čau Víťo, prý tady všichni leží někde u Labe, jo? Požrali. Jak to je dlouho, co tam byli? Teď jsem přišel. Teď jsi viděl? No. Já jsem šel podívat. Vlastně mohl dát, že jsi takový ožratý? První dnešní leží ožratý u Labe, jo? Co jsi robit? První leží ožratý u Labe? Ale já, je to asi hodina, co jsem... Já potřebuji zjetat za to, že Ládička přijdu sem o půl osmi. Zjetat se přijdu jako o půl osmi pro Ládička, potřebuji zadržet. Potřebuji na pracách zítra. Já na pracách nejdu, já to mám zařízení. To ne? Ale já bych tam potřeboval dát ty papíry. V nejhorším případě tam budu prostě sám, no. V nejhorším případě. Já vím, papíry mám prostě ty od doktora. Pro něj, to jsme zařídili. Ale potřebuji by tam... Kudláková město byla borovou vodu a... No jo, víš, jak se mu říká, slib a nase. Nebo slibe nezarmoutíš. Je, Ládičku, ty jsi mražíš tady. Jo. Ládičku, já bych zítra potřeboval, já jsem přijdu ráno brzo, zhruba na půl osmou, aby jsme hodili okno na pracák. A já ti pak samozřejmě koupím cigarety, bajnost, všechno, co budeš chtít, ale potřeboval bych zítra zhodil se mnou okno na pracák. Na kolika to se teda domluvíme, jestli no, budeš mít čas? Já jsem přijdu zhruba na půl osmou, takže brzo ráno nikam nechoď, od rána. Dobrý. Jo, ty máš nějaký pochutiny? Zatím. Už to prochcel, jsem ti dal ty prachy, jo? Tak já ti dám nějaký prachy, bys si koupil svůj bajnost. Já budám prachy, já potřebuji, aby tady se tady zbyl. No ne, ale Kačina přijela. Máš teď dost peněz? Kdo? Kačina přijela před chvíli, nebo já nevím. Kači? Já vím, že jo. Máš zamčinu, oni jsou tam, hele. To je zvenku zamčený. Jo, ale tak svá lady už je v trapu, takže tady bude chodit docházet vlastně se pelešit, ale tak svá lady. Kdo si řekne, ten může, ta. No, no, když se, už ji nechce. Jo, ta cigarety za vajnost. Kdo bude, Kvasimodo jí měl, ne? Já nejdu na pracovat. Kvasimodo byl, pelešila se s tebou? A s kým tady? Ona už se, ona se peleší se všema. Tak Ládičku, jdeme se podívat, že by si chtěl něco koupit? No, děkou, Aleši. Vidím tady stovku, dvě stovky, jo. To by stačilo. Vajnost cigarety by si koupit, Ládičku, jo. A zítra mi tady prosím tě buď ráno. Budu tady, Aleši. Dostaneš další peníze, koupíme cigarety, vajnost a jenom hodíme papíry na pracák. Odvezu si tě, to bude raz, dva. Tak jo, Aleši. Hodnej. Počkám. Ona když tak, když kdyby to tak tě zastaví, kdyby si někam šel. Já nejdu, já to mám zařízení. Jo, a kdybys ho viděla. Já si úplně jsem na něj neflákej u toho, u Labe. Ale to byly tady, to je asi hodina, já ne, tak jsou asi pryč, já nevím. Takže když vyjdu, tak půjdu doprava, teď půjdu jakoby doprava, já přijde zleva. A u Labe úplně ležej. Kači, kde se válej všichni u Labe prej někde, jo? No, kde se válej? No? Protože ten idiot malý Hoffman mu dal nějaký prášky. No, to jsi říkala, no. No, takže leží tam, není schopný jít sem. A sám tam je? Ne, hlídá ho teďko Milan a budeme spát asi venku. Tak ho se musíme dotáhnout, Kárku, a jdeme pro něj. On je tam v kaučku plný. To tak Kárku a jdeme pro něj, ne? Já nevím, tak to bychom ho chtěli táhnout. Kárku vemu a odvezu ho. Já nevím, co mám udělat. Vezmu na Kárku, já tam jdu. Já si ještě pojedu dozadu, jenom řeknu Kárku a to. Viděl jsem malou Marušku, tady byl někdo přednější, byla Rum než malá Maruška. Ale to jsou akce tady. Jsme v pohodě? Nevrátil se, jo? Nevrátil se, jo? Na to, jo? A Klárka tady je? Kde? Jo, spí tam, jo? Jo, dobrý. Jo, dobrý. Tak já jenom, jo? Že Ondra je někde vypráškovaný, já vezmu Klárku, musím odjít na Klárce, ty vole. Ondra se fláká u Labe, vypráškovaný. Já vím, leží u Labe. Tak jedině, vole. Já nevím, co s tím člověkem, vás chce zaklepat? Umřít? Nevím. To je taky palice bramboračka, viď? No. Dobře, tak já ho sem přitáhnu a to. Noris už je na volný odloze, už je sám, protože Naděja už je v trapu, už ji vyhodil. A za jeden se vypolešila s dvouma už. Stihla za jeden dva? To je rychlá, viď? Co? Tak vrátíme lásku, Maruška Noris. Takže už zase se může pozvat třeba na Véču. Už to upgradeujeme. Já jdu pro toho Ondru, on se tam leží u Labe, víš? Vyfetovaný.
Já jedu s váma. Naložím na káru, ne, to, já to asi dám sám. Já to dám sám. Já se si, nebudu tahat. Jo, nemusíš vendy chodit, to není potřeba, jakoby. Jo, ale to není potřeba, já uvezu jednou rukou, ne? Má 70 kg z postelí. Maximálně. Co se zhradí, kdo to odveze? No, my? No tak, kdyby agresivně, nejsedu. Co mám s tím dělat? Mám si s ním prát? Ne. Takhle, pokud bude agresivní a nepozná mě, ne. Tak ho spacifikuju, tak jakoby v klidu. Ale on je možný, že je vyfotovaný, že mě nepozná. On je nepozná. Ale já ho třeba nějak spacifikuju, jakoby... Mírně ho spacifikuju, jenom třeba ruce mu, víš, přiškrtím opákou. Ty vole. To je taky, ty vole. On teda takový jakoby v klidu kluk. A... Takový pičoviny. Ale on to sežral, ne? Debil, proč to žere? Jo. Nesmám mu to do krku, ne? No. Nebudu, proč bych byl nic ne? Nebudu. Je to daleko? Jo. No, to jsem... Já říkám jenom rychle. Protože já jsem ještě, že se dostával do toho krytu, jak tam spí ta Naďa. Ona ztratila klíče. Jo, už tam je. Ale nemá co chlastat huly, takže tak bude se flákat tady, podle mě. A ona zase takový roztavuje nohy rychle. No jako hodně rychle, už od té doby se, znovu jsem dva dny pryč, tak už vlastně dostala dvou. Jo. Ona je rekordmanka. No jo, má, ona je trošku jiná. Chlapáva, jim si chlapa, jednoho ne, snad. Tak, ona veselá v rozkolku vždycky byla. Ona ze všema, chrápala vždycky. Tady taky s někým se podle mě vyplešila, bych řekl. Že tady chrápala, ne minule, nechrápala tady? Umaru. Aha. Takže to asi... No, tak beránka. Oni řekli, že ho potkali, že ho už nemyslí. Ale kdo? No, ven s tím... Je to pičovina, no? Že prý se nechce jít a Beranka se ptám, a že mu řekli, že má zamčenou boudu. No. A kdo mu to řekl? No Wendy. Jo, Wendy. Jo, ta sračka Wendy, aha. Jo. Jo, tak oni... Já ti říkám, že jim šlo o boudu. Jasně, že šlo. No jasně. A proto jsem říkala, až ti to řekne Aleši, do očí, že nechce bejt. A já jsem dneska potkal, on říkal, že já tady chci bejt. To jsou močky, vole, Wendy. To je největší močka. To jsou močky, aha, tak já jim to řeknu. Takže ještě jednu pičovinu vyhodím je do hajzlu. Celý vole, množí to, vidíš je. Půjdu do hajzlu asi. Když jo, dobře i tak. Asi je vyhodím do hajzlu, co s nima ne? Močky vole. Jasně, že vyšlo o boudu. Jasně, oni běží. Jasně, oni by dostali, že jo. Jasně, oni by dostali do boudu. Oni by dostali to boudu, bývali. Tak jdeme, tam nejde. Tamhle jsou. Jak jsou rybáři? Jo. Jo, u Labe, aha. Jo. To jsou akce tady. Tady není den, aby byl klid, viď? Jeden den, aby byl klid. To není. Hele, tady vlastně víceméně na záchytku to není, protože tady... Nedělá žádný veřejný pohoršení. Ne, tam ještě si bude spát no. Věkou, že jo? No ale bylo by lepší, by bylo doma, ne? A nebo ty, Čenčátko, přitáhnou to naproti, to je taková matrace. Tam jo, fuj, no. Tam naproti. Jo. Kdyby nehoj, jo, tak bude spát prostě. Žižák už se tlemí, hele. Žižák už se tlemí. No, ale tam moc není senda, to si ten kokot se dělal. Vypadá rybotu. Ale vy ho vidějte, ty vole. A to se kape bačkorama. No. Vole, co může to sežrat do pičovinu? A to udělal poprvý. Je dobrý, žižáku? Je dobrý? No je dobrý, jo. Co je za dementiárnu? Co je za dementiárnu? Sežrat, vole, prášky? Co je za kravinu, vole? S Beránkem to prý asi řekla Wendy a Bruce Willis. Já jsem to říkal. Co mu to řekli oni? No, jo. Že tak asi ještě chvilku vyhodíme je do hajzlu.
Vyhodí mi do hejzlu. Počkej, já si dám tašku, kdyby náhodou měl nějaký pty. Ondro, jak jsi na tom? Psychopat. Jsi v pohodě? Moc ne, viď? Jak to vymyslíme? Kdyby tě dal na kárku, myslíš? Že bych tě odvezl domů, do postele? Pojď. Nebo budeš, chceš být tady? Ondro, pojď. Ondro. Ondro, pojď. A my ti pomůžem, pojď. To asi jako, víš, to tě asi tam nedáš, víš? Takže si stejně nezbavíš, to tady stejně s tebou bude celou noc. Ona tě bude hlídat, víš? Ať... Takže pojď, nemusí mě hlídat. Víš, co mi napadlo? Ale bude tě hlídat. On možná třeba za hodinu zady bude dobrý. Teď už je lepší, ne? To je, když seš na dvě plata. To je hodně, víš? No. Co, co myslíš, Ondro, že bychom, že by chtěl na kárku a odvezli tě do postele? Já to nejdu. Ale už mluví, už je dobrý. No, ale... Není jako dezinfizovaný, není. Já to nejdu. Jo, dojdeš to? Ale musíme ho ohlídat stejně. Tak budeš tady u něká, čo, kanči? Ne, v pohodě. Ale už komunikuje, víš, aby jsi vyspal jakoby v posteli, no. Jde o to, aby šel k nám domů. Jako nic tady neděláš, nemáš žádný, aby na tebe policie to ne, no. To je v klidu, ale jako, já myslím, že na tom hůř. Komunikuje dobře. No, jo. On komunikuje. A já jsem měl o něj strach. Takže to není, že by byl úplně jako, že víš, ale total. Ale měl se o něj strach. To, dobře, to já chápu. Jakože není, že mluví, ale já vím, srozumitelně. Já vím. Musíme tam. Srozumitelně. Modičku, Ondro. Modičku, Ondro. Já taky pomohu. Zkusíš to na nohy? Zkusíš to Ondra na nohy? Prosím, prosím. Jo, ať je dobré. Jo, Ondra. Prosím tě, už nežel žádný píčoviny, Ondro. Oni budeme mít strach tady všichni. No, Ondro, nežel žádný píčoviny. Když si dáš jeden prášek a nevím, že máš platy, ne? Každej se někdy pohádáme, ne? Já vím, dneska člověk je to neúnosný, vole, ale... Tak to jsme rádi, že jsi se zdal do celku. Asi osmička. No. Jak jsi tady dlouho? Jak tady dlouho leží? Nevíme. Ale už jsi dobrý, haleluja. Dej si vodu, projď to vodou. Máme magnésku, jsme mu koupili. Jo, minerálku si dej. Ale si, že mám pak umění stravenky, my máme skačku se stravenky. Já nevím, kolik mám, za kolik to máte? Já 1100 a kačka 1800. Vím, že to nějak... Jo, teď vám nějaký dám prachy, co tady mám, a to jich prachy tady nemám. Nemám tady trojku. Ale dobrý, tak... Udělat to, dobře. Jo. Dobrý, Ondro, tak dáš to, dojdeš to. Hodnej. Pojď domů. Tak vemte tu vajnost nebo to. Jo, to není strach, Ondro, ty nám tady děláš, vole, atrakce. Ale tak Kačenko, ty ho trápíš, Kačenko, já to vím. Trápí ho. Co tě trápí, Kačenko? Trápíš ho, Kačenko? Já tě znám trošku, když tady nejsem a slyším tě u silnice, neboj se nic. Já nejsem úplně jelito. Kačenko ti dává trošku víc zabrat. Hodně. Perfektní, pojď se vychrápnout a budeš dobrý. Budeš dobrý. Vychrápne se, bude dobrý. Vychrápne se, bude dobrý, bude dobrý. Ty jsi dobrý, ale ty taky jsi dobrý. No tak, ale že už je v tom... Jinak bych ho prostě na kárku, jinak bych se na kárce, na Běle hrát. Ale proč jsem přijel z kárku, aby jsi šel domů. Když se budeme všichni, tak bychom měli domů dořešit toho beránka, ne? Teď tam jdu. S těma dvouma. Teď tam jdu, takže dáme mi, řeknu, ještě se rozumím, jdu s váma píčovina, jdešte do prdele vymučky. Zeptáme se, jak to bylo, ale jo. Oni tvrdili toto, on toto. Jasně, on se prý se práskat. Ale ty dva mi to říkali, že prý už tady nechce bejt, ty dva. Už tady nechce bejt a Beranek je řeči, mu řekli, že má tam přinou boudu. Jo. Byli jste u toho? Byli. Tak jim řeknu, ještě jednou se rozumím, jedinou drobnost a odcházíte oba, abyste do prdele. Ne? To už si vyhodíme hned. Ta Wendy to je taky taková mučka, viď? To s těma SMS-kama, vole, to se ještě dá pochopit, jo? Jak mu vybrala ten mrazák a tohleto, že vlastně kryla to, že už ty prachy dávno neměla, vole, prostě a tohle, no. Že to takhle tím způsobem kryla, to se dá ještě pochopit, jo? No, ale bude naschválit takovýhle naschválit. No, a takovýhle naschválit, to je masakr. Aby získali boudu. No, jasný, to je masakr. Sračky, vole, to jsem rád, že jsem se dosvědčil. A my jsem rád, že Ondra je dobrý, to je nejdůležitější. Tady ty močky, vole, ale že zdraví, prostě ty, teď si vím, že kdyby se ty otrávil, nebo já nevím, co ty, vole. Dneska tady jdeme se malou Marošku, až se. Jo. Jo. Mě neříkejte, vole. Jo, na kraj, no. Ona zná přednost rumu než Marušce, Klárinka. Jak tady bylo? Je, to si nezaslouží ani. Ty močky, vole.
No, já zítra půjdu s Ládičkem to vyřešit, brzo ráno sem přijedu. Na půl osmičku, kdybyste ho viděli, že odchází, zadržte ho. Jo. Že mám pro něj vajíno, cigarety, jo? Jo, ať mi neuteče. A Ondra je dobrý, zaplať pán Bůh. Ondra je dobrý. Odpočnu si. Myslím, že Ondra má jako silný organismus, kdyby to byl nějaký někdo slabý, ty vole, no, tak je hotovej. Že Ondra i fyzicky je zdatný pít. Co? To jsou desítky, Ondro, nebo platá, nebo dvacítky. Ty pičo? No, ale když jedeš dvě platá, hohe. Ondro, nejde moc. Když jedeš dvě platá, ty vole, jestli jsou po desetí, to mají máte prášní, ty vole. Aby mi to obrátilo, to stačí. Ale už to nežerkám, ho. Ty... Já nevím, ne, nemyslím jako píčoviny. Já mu chci léčit. No tak to radši odjeď, jestli tě jako trápí, já nevím. Psychiatrický, jo. Ale odjeď, já si musím. Ne, Ondro, taky píče, nemluv. Já už to mám dost. Ondro. Největší hřích je zjistit život, vole. A jestli ještě nedávno, jak si zápas, že vůbec tak dobrý, ty vole, takový myšlenky, no, přesevzetí. Vyspíš se a zítra to víš jinak. Já vím, že ta kačena je zlo, já to vím, že je zlá. Já to vím. Dokáže být, no, taký pěkně poslední dobou hrabe. Já to vím, jak řve na tebe a píčoviny, já to vím. No. Ale nemůžeš myslet takovou píčovinu, Ondro. Marej Kořen, ty vole. Zdravej. Jo, fyzicky zdatný. Fijo. Ano, můžeme něco vymyslet, spolu něco vymyslíme. Jasně. Tak ještě tady řekneme, Ondra už se probral, naštěstí. Řekneme tady jednu věc a bude to vlastně takový závěr, který se bude týkat poslední. Tak, Ondra samozřejmě kračíka ho trápí, no. Ale Ondru nevěděl kralý, počkáme ještě na něco, řekneme všichni. Dobroš, řekneme se závěros. Bude se týkat pana Beránka. Poslední řekneme závěros a já půjdu, já musím mám to hodně. Jo, Ondro. Dobrý, Ondro, jak se vyspí, jo? Vyspí se. A nevyšli kraviny, když tak, kdyby cokoliv jsem tady, jo, Ondro. Jakákoliv kravina, jedej nejdřív se mnou. Já ti pomůžu, jako nedělej píčoviny. Oddělat by se chtěl. O, Radek ne. On se chtěl už přemýšlet píčoviny. Nic, tak se probral. Dobrý, Ondro. Dej si limošku a běž si lehnout. No, no. A to jsou ty prášky. Tak, já jim tady udělám poslední rozřešení a jdu. To je Dusno, viď? Tak jak to bylo? Beri. Tak, Beri. Potřebujeme teď, kdo ti řekl tu píčovinu. Jsme tady všichni... Ne, řekni, že má zamčenou. Řekni, jsme tady jako víceméně rodina. Řekni, kdo řekl tu píčovinu. Normálně to řekni, kdo řekl tu píčovinu. Když tě potkali, Beri. Když tě potkali, co ti řekli? Už je dobrý, Ondra. On si dá hodně prášku. No. Beri. Kdo ti to řek? Kdy máš zamčený barák, kdo ti to řek? No. Vendy. Ještě jednou tady uděláš jakoukoliv píčovinu, tak na hned odcházíš. Ještě jednou tady uděláš jakoukoliv drobnost, tak jdeš do prděle. Tomu věř. Proč mu říkáte, že má zamčenou budu? Už tady udělala dost píčovinu. Dost zna tady jsi udělala, Vendy. Ne, ty, oni, víš co mu řekli? Že má zamčenou budu? Boba to řekli? My jsme mu říkali, že zpátky. Kdo to řekl, Vendy, jo? Vendy, jo? A ona říkala, že jsem nechce, jo? My jsme se potkali u nádraží. Vendy, ano. Vendy, ještě tady uděláš jeden dromos a rozloučíme se, jo? My tě neznáme, ty vole, přišla z nějakých píčoviny skurvený, chlastáš každý den, ztrácíš si tady věci, vole, a všichni mají podezření na tebe. A ještě tady uděláš tady jednu drobnost a odcházíš navždycky a už se nikdy nevrátíš. Uděláme to takhle? Jo. Že tady Beránek dlouho. Jednu tady děláš píčovinu. Ale víš co mu řekli? Beránek tady už asi 2 roky, vole. Samozřejmě je líný jako prase, to víme, ale není vyhozený. Není vyhozený. Vendy mu to řekla. Víš co mu řekli, že má tam čínou bolu? Luky. Ale on to nemusí zase, ne? Já ti dám prášky a řekli, že já to nechci, ne? Ty vole, to jsou takový keci zase. Nekece mi tady píčoviny. Vy jste se měli záust na jeho boudu, předpokládám. Ne. Protože ta bouda už vlastně, kdyby tady nebyl, tak je vaše. No jasně jo. Tak je vaše ta bouda. Já jsem mu říkala, jak se vrátí.
Já bych tomu řekli. K tomu to bych věřil Berimu. Hlava novýho milence zás. Libore. Věřil bych tomu Berimu. Berimu věřil. K tomu řekli, oni mu řekli, že to má zamčený. Řekli to? Řekli, řekla ti to? Ale neměl to zamčený. A řekli to? Řekla ti to? Řekla ti to? To má zamčený? Řekla ti to? Ale nebyli to. Vendy ti to řekla, ne? Že to máš zamčený, že to... Řekni, ne, Vendy mě říkala včera, ať se vrátí. No, tak počkej. No, vrátí. Tak ty vole, kdy to jsi? To je jiný, jo. To je všechno. Jiný, ne? A kdo? A kdo? Tak to jsem se omlouvám. Teď nebo řekl, že jsi ty? Jinak to budeš mít zamčený. Berry, řekni mi, kdo jsi řekl. Nevím teďka. Tak mi to řekni. Jsem byl v káočku. Tak já jsem obměnil Vendy zase zbytečně. Ne, v tom případě se mě omlouvám, beru to zpátky, protože mě bylo říct, že jsi to řekla ty? Ne, ne. Jo? Že jsi řekla, že to máš zamčený, ale teď nevím, že mě to... Jo, no tak to, no. Ber to, jsi... omlouvám se. Já se taky omlouvám, ale on to řekl, jo. No. No. Omlouvám se. Tak, musel jsem se omluvit, on už neví, kdo mu to řekl, nebo ne? Je. On už to má zase neví, že mu prý v kávičku, kdo mu to prý řekl. Jo. Že Vendy mu zase řekl, že to ať se vrátí. A byla nebyl jsou toho, že nám řekl, že, to má, že mu řekli, že to je zamčený. Teďka u tý vody. A on zase tvrdí, že jsi v kávičku, že už zase neví, kdo mu to řekl. Ale děkuji za toho Ondru. Takže já musím zase za sebe kokotat, že musím omlouvat. Dobroš, omlouvám se, Vendy, beru zpátky, jo? To se omlouvám. Když udělám chybu, tak se omluvím. A to věřeš, že jsi to byla ty, no. Já jsem blázen, tak já jdu. Já jdu hlavně na Ondru, já už jsem toho blázen, ne? Já už jsem tady šáš. Kačenko, a ty trošku zpátečku na to Ondru. Moc mu tak nenadávej, jo? Chudá kluk. Moc mu nenadávej, jo? Jo. Dobrý, spí. Zmírni na ně ty emoce, jo, zmírni to. Musí trošku tady zmírnit to zhevy a to, on je z toho hotové, hej. Já vím. Ale ještě rozmíneš nám ty stránky. Jo, jenom co tady mám prachy, vám rozměním a zítra vám přivezu ještě tak prachy víc. Jo. Já nemám u sebe tolik peněz, jako já mám 4 nebo kolik. Nemáš v autě víno? No to nemám, na co? Doufám, že se o tebe starají tady všichni ostatní. Jo, vidím, jak jsi to. No tak, ale Ládiči má u mě 6, je chytrej. On je, no. Protože to má u mě. On tady je. Dal jsem mu, aby si šel koupit, protože... Kolik máš? Já tady mám tolik peněz. No nemám. Mám tady 12 kg. 900. No já mám 1100. 1100. Tak za 1000. Já nemám 1100. 1000 ti dám teď. Jo, no. Kolik tam je? 1100. Tak 1000 si tam, ne? No, jo, takhle. Tak já ti dám, Ježíš Mariane. Ne, jestli Kačeno chceš, tak za 200 ti ještě můžu dát stravenky. Já si tady vemu prachy, teď nemám u sebe prachy, že jo? Jo, jo, kdybyste chtěli, tak rozdělím všem normálně, protože kupuju nákupy za plný prachy, že jo? Ne, jako Větnamec za 70% nebo... Chceš za 200, aspoň teď rychle, já mám 200. Chceš 4 stravenky rozměnit? No. Tak vydám za 200 a si tady vezmu prachy. Prostě ty tady nemám. Zítra ti přijde, teď jsem dal litr, nemám tady už sebe tolik, dal bych ti to, já zítra vezmu peníze, víš to. Zítra vezmu peníze, kolik ty máš ty, stavené, za kolik máš? Za kolik? 18. Počkej, tak já to udělám tak, já si půjčím od Ládička. Ten mi za litr. Ty si půjčil aspoň od Ládička, dám ti litr. Já dostatím, taky si můžete koupat někdy jídlo, víš? Tam to vrátím Ládičkovi. Pozor na to, kupuji jako hodně rumou tady. Ty mi to? Čadu dělám, čadu se musím jet. No. Pak si to zase dám to, teď vás to litr. Taky kupujte si jídlo. Já kupuji hodně co? Já kupuji jídlo. 100, to máš za kolik? Za 50? Ne, okay. Jo, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, zatím máš tak, že ti stačí, jo? Já pak budeme pokračovat. Ano, děkuji ti, jsi všechny. Jo, máš začít. Mám se starat blázen. Já musím koupit trošku, mám se starat o nejde. Jo, dobro. To je jedno, já si koupu nákupy. Asi že ok. Jo, nemáš zač. Tak já jsem nakonec si půjčil od Ládička, takže jsem mi dal svůj taky litr. Tak máš svůj litr, máte litr a zase vezmu svoje peníze ještě. Co budete potřebovat, jo? Děkujeme. Tak jo, ještě jenom se Ebingos, jo? A děkuji za toho Andru. Ebingos, čus! Čus! Neberte se, buďte hodný! Ty jo, ty budeš prachy, co budeš kupovat, senčátko? Nic, jako pipivo víno na to na elementy, jo. Aha. Já si tam musím jít do chvíli na policajty. Jo, v kolik? Už tě volali. Kolik tam? Jo. No jo. Tak hodně štěstí. Ráno, je bingos.
Čau, dobrou. Jo, čau, Jituško, pa, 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 lásko, pa. Jsem to vyřešil. Jsem z toho blázen těch lidí. Tak vidíte, máme. Dneska se tam trošku tady prodloužil. Jsem říkal, že budu raz, dva. Takže viděli jste on do totálu. Obvinění vlastně jsem musel jít zpátky, protože zase, už zase Barry, vole, neví. Takže já nevím, vole. Ale dostali baráči, bývali. To jsou prostě všichni tady už na palici. Z chlastostu, z prášku. Neberte to jako strašný příklad a nikdy nebuďte herec. Tak a pustit další díl, který bude. Jo a ty bujte, jestli tady bude zítra Ládíček. Stavičku, křídilka, motýlka. A tak jdeme spolu. Nedokážeš, co jsem dokam. Ajde. Rychlej. A už to nejde. Dobře, jo, Lubu, čo vrací. No. A stále jste velmi.